Kdykoliv co natáčím video na TikTok, tak si s tím dávám extrémní práci, ale vždy to skončí s 1000 hlédnutím a komentáři, že už bych se měl na to vykašlat. Co mě ale ještě víc štve, je, že potom vidím videa, co zabrala tak 2 minuty natočit a mají i přes miliony lajků. A proto se v dnešním videu pokusím předělat co nejvíc virálních videí a natočit je ještě lepší než originální. Takže rovnou můžeme jít na první video. Našel jsem teda tohle s tím, že já si myslím, že tady není co pokazit. Nevím, jak to dalo 23 milionů lajků, ale jdeme na to. Pang bang, pam pam pang, pam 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 pam. Takže máme dotočeno naše první video. Možná si říkáte, co tam bylo za zvuky, přece jenom tohle asi není reálná hudba. Je to tak, já jsem to daboval, protože nechci dostat copyright. Tohle to bylo úplně nejjednodušší video a teďka jdeme na nějaký složitější a musím se přesunout rovnou ven. OK, takže už jsme na místě, kde budeme točit. Je teda docela pozdě večer, ale to přece chceme. Tady jsem si vzal i stativ s sebou, takže... Takže video mám dotočeno, pojďme se podívat na výsledek. Don't believe what you see. Don't believe what you... Tohle video má šanci na virál, ale abych měl úplnou jistotu, tak jdeme na montáž. M3B, M3B, MMM, M3B, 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 pam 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 pam. I have a pen, I have an apple, apple pen, I have a pen, I have pineapple, pineapple pen, apple pen, pineapple pen, Pepe pineapple apple pen. Rita Sapadia, a kasety z koboju, a saka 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 sakavo, a elasia deti komentane saka sakavo, a saka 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 sakavo, a elasia deti... 1, 2, 3, my baby don't mess around because you never said that you don't know. Pam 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 pam, bad girl, you don't pam. One, two, three, my baby don't mess around because you never said that you don't know. Pam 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 pam, bad girl, you don't pam. Okay, I have a pen. Okay, I think you're fibbing. Okay, I think you don't have a pen. I think you have a pencil. It sounded so much like a pencil, man. Yeah. Nechceš mi pomoct s natáčením videa? Ok. Já mám jabko. Já mám sluneční brýle. Kousni si do jabka. To by mohlo být jabko. Já si myslím, že nemáš brýle. A co jsi měla? Jabko. Buďme upřímní, většina videí, co natáčím, tak abych byl virální, tak musím buď to vypadat mega dobře, anebo musím mít mega dobrý světla. Teď jdu ale na video, kde nic toho nemusím mít a i tak budu virál. Dun, dun, turu, tu, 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 turu, tu, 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 pam, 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 turu, tu, tu, tu. Takže jediný problém u tohle videa je ten, že nemám jahody, ale místo toho mám mandarinku a ani čokoládu nemám takovou, takže tady vezmeme KitKat, jdeme ju teďka rozpustit v horku, takže jo. OK, rozstavený to máme, teďka si oloupu mandarinku, takže už to máme, tohle teda je ze 2 mandarinek, takže jo, jdeme tam dát teda tu čokoládu. Nevím, jestli to vypadá tak, jak to má vypadat, ale dáme tam nějaký filtr a snad to bude vypadat dobře. Dun, dun, turu, tu, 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 turu, tu, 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 pam, pam, pam.
There's a power in watching now. Everybody get I'm watching you. Show you what it. Takže tenhle TikTok nahrál YouTuber, od kterého se vlastně inspiruju z natočení tohle dlouhého videa. A jo, bylo to jeho nejúspěšnější video, takže doufám, že se mi taky podaří. There's a power in watching now. Everybody get I'm watching you. Show you what it. Montage. If you believe in yourself. So let's keep playing until we all get what we came for. Just one more game, no more, no less. Yeah, one more game, we can do it. it. One more game, one more game, one more game. I know this was happening. Yeah, I know this. And you have to admit that what you guys are doing is actually really smart with people you're trying to catch, but it can also be really dangerous. And with that, the 2024 season comes to an end. Good night. Je to tady čas na poslední a zároveň nejtěžší video. Mám tady flašku a mám tady nádobu od kreatinu a budu se snažit dát flip na kreatinu a potom ještě flašku na tohle. Nejsem v tom úplně moc dobrý, takže to bude podle mě trvat dlouho, ale jdeme na to. Jako první jsem si zadal úkol dát 3 battle flipy po sobě, hlavně proto, abych si to víc naučil a dal to potom rychleji. Čekal jsem, že to bude trvat docela dlouho, ale hned za 3 minuty se mi povedlo toto. Jednou. 2krát. Pojďme, prosím. 3krát, dobrý. Dál jsem se snažil dát battle flip na plechovku a i když to vypadá lehce, tak to lehké rozhodně nebylo. Hlavně protože z krabice se to vždycky odrazilo a vůbec jsem nebyl zvyklý to házet do malého prostoru. Dělal jsem to tak půl hodiny, bez úspěchu, až do tohoto momentu. Yes! Je to tam po tak dlouhé době. Je to tady finální zjištění, jak která videa uspěla, neuspěla. Pojďme si říct top 3 nejlepší videa, které měly nejvíc lajků. Začínám hned 3. místem a tím byl tanec, který získal 21 lajků. Není to úplně moc, ale aspoň něco. Na 2. místě je video, který mě se asi líbilo nejvíc, jak jsem udělal, a to bylo tohle. A na úplně 1. místě s nejvíce lajky se umístilo video. Chtěl bych vám všem extrémně poděkovat, že se dokoukali až do konce. Tohle je moje úplně první video. Teďka mě třeba vidíte, když mám 20 zhlédnutí a tak, ale plánuju natáčet hodně videí a jo, 10k aspoň do konce dalšího roku. Tak zatím čau.